Na základě stížnosti některých občanů z Chebského regionu na osobní prohlídky v Bavorsku vyvolala Chebská radnice jednání se zástupci německé strany. Čeští řidiči bývají často zaskočeni kontrolou neuniformované policie a její razancí a důkladností. Po společném setkání v Chebu za značného zájmu médií vystoupili se závěry představitelé z obou stran hranic. Snahou bylo vyjasnit situaci tak, aby nedocházelo k nedorozumění. Sokolovská radnice zavádí postupně ve všech svých věžových domech kamerové systémy. Chce tak zamezit ničení majetku a přispět ke zlepšení bezpečnosti. Domy s velkým počtem obyvatel jsou často cílem vandalů díky větší anonymitě. Město proto zvažovalo možnost zřídit recepce v dolní části domu, kde by byla stálá služba. Tato nákladná varianta však nebyla obyvateli vybrána. V anketě, kterou město vyhlásilo, dostala přednost myšlenka zřídit kamerový systém. Pátek 24. dubna zavítala do chebu na krátkou návštěvu Eurokomisařka Danuta Hibner spolu s hejtmanem Karlovarského kraje Josefem Novotným a předsedou regionální zprávy severozápadu Jiřím Šulcem a doprovodem. Na Chebském náměstí ji přivítala místní delegace a společně zamířili na jednání do Muzea. Zde představil starosta města Jan Svoboda přítomným projekt Pěší zóny. Projekt do dopravního terminálu v Sokolově má podle rozhodnutí Regionální rady soudržnosti Severozápad přislíbenou dotaci na výstavbu. Akci za 110 milionů, kterou původně připravovalo město samo, převzal Karlovarský kraj. Od českých drah byly vykoupeny některé budovy a pozemky. Dopravní úzel by měl sloužit jak místní autobusové i linkové dopravě, tak vlakové. Na své si přijdou i cyklisti. V budoucnu povede v blízkosti páteřní cyklostezka Cheb Sokolov Karlovy Vary. Projekt počítá i svibu budováním parkovacích míst. Poslední dubnové odpoledne bylo v Chebském kostele svaté Kláry ve znamení gotiky. Z brusu novou publikaci s příznačným názvem Umění gotiky na Chebsku požehnal plzeňský biskup František Radkovský. Ještě předtím v kulturním programu vystoupil německý varhaník Hermann Borer. Přítomným se také představil vokálně instrumentální soubor Karmína. Ve svém programu, nazvaném Rosa Fragrans, zněla dobová hudba a písně Trubadurů a Minesenžrů. Obsáhlá kniha si klade za cíl kromě pod Katalogizace sbírky gotického sochařství Chebské galerie přiblížit historické a kulturní souvislosti. Výsledky loňského již 13. ročníku workshopu Kontakt byly k vidění na Františkolázenské kolonádě Solného a Lučního pramene. Výstavu zahájila lektorka dílny Sára Sautková. Tématem celého pracovního setkání byl portrét a akt. Své dovednosti ukázalo na 20 profesionálů, studentů uměleckých škol i amatérů. Nejvíce jich bylo samozřejmě z Čech, ale byli zde i zástupci z Německa, Ruska a Francie. Další komplikace v plánovaném rozvoji Chebského letiště nastaly v souvislosti se zamítnutím žádosti aeroklubu o možnost využívat spevněnou plochu patřící armádě České republiky. Přitom se v minulosti právě z důvodu neprodlužovat termíny město vzdalo dalšího pokračování soudní přeopozemky, na kterých betonová dráha stojí. Aeroklub bude využívat k přistávání louky města ležící vedle. Chebu v květnu proběhlo desáté jubilejní zahájení turistické sezóny. Začátek akce zahájil starosta města Chebu spolu se starostkou družebního nižního tagilu. Poté odstartoval závod Horský kol Chebské kašny. Závodníci všech kategorií zdolávali překážky v celém historickém centru města. V pestrém programu dále návštěvníci mohli vidět kejklíře a žongléra loutkové pohádky pro děti, ale i pouliční šramlben z Jižních Čech. Na padesátku účastníků úvodní konference ke komunitnímu plánu města Chebu přivítali prostory Bystra Joker na místní vysoké škole. Mezi uzúčastněnými byly mimo jiné zástupci Tyflocentra, Charity, Soncu, Útočiště a dalších organizací zabývající se pomocí handicapovaným nebo ohroženým občanům. Komunitní plán je proces, který má vést k lepší spolupráci tří stran, které se setkávají v sociální oblasti. Nový 300-metrový most vyroste pravděpodobně v dalších letech v Chebu. Bude součástí připravovaného jihovýchodního obchvatu města. Plánovaná stavba by měla ulehčit transitní dopravě od hranic s Německem z části, kde se nachází přechod Svatý kříž. Byla vypracována technická studie vedení trasy obchvatu a je zadáno zpracování projektové dokumentace. Investice ve výši okolo 350 milionů realizuje Karlovarský kraj prostřednictvím své příspěvkové organizace Krajská zpráva a udržba silnic. Tradiční a hodně navštěvovaný festival Chebské dvorky loni opět částečně poznamenalo proměnlivé počasí. Především akce pro děti, které byly plánovány formou workshopů, se nakonec uskutečnily v menším rozsahu. 3. červnové odpoledne přilákalo stovky lidí z obou stran hranic na turistický den u Bismarkovy rozhledy na Zelené hoře u Chebu. Důvodem akce bylo kulaté výročí, které v letošním roce rozhledna přivítala. V minulosti zanedbaná rozhledna prošla v roce 2005 úpravami, na které město vynaložilo 2 miliony korun. Loni navíc získalo dotaci 8 tisíc euro z cíle 3 na úpravy okolí. Za tuto částku byla zprovozněna jedna z pěti studní a doplněny lavičky. Oslavy let rozhledny na. Bylo také mnoho cyklistů. Děti měly možnost si zasoutěžit. Dospělým zahrála country kapela.